Jmenuji se Alena, je mi 39 let, už rok žiju s tím, že mám brca dvojku a prodělala jsem dvě profilaktické operace a můj život se vrátil do normálu a je šťastný. Jmenuji se Katka, je mi 34 let, jsem brca dvě pozitivní a prodělala jsem si úplně ty samé dvě operace jako moje sestra. Aktuálně jsem 2 týdny po operaci prsou a můj život se vrací zase do normálu. Rakovinu prsu měla naše babička, ale vlastně gynekolog nám tvrdil, že to není vůbec dědičný, že nemáme chodit po žádných testech ani po žádných vyšetřeních, že stačí pozitivně myslet. Takže jsme si říkali, že to asi tak bude OK. No, pak jsme zjistili, že máme brca dvojku a že to vlastně... Zas tak OK nebylo. Přesně tak. Když jsem se dozvěděla, že jsem brca 2 pozitivní, tak jsem vlastně byla paralyzovaná, byla jsem v šoku, já jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. Jela jsem na takového autopilota a říkám si, teď máš před sebou prostě velkou výzvu, musíš se v tom zorientovat, najít informace. Mě v tu dobu moc pomohla pacientská organizace Veronika. Těch informací je strašná spousta, různě po internetu nejsou ověřený, takže bylo strašně těžké se vyznat v tom, co je relevantní a co ne. A pro mě ještě v tu chvíli vlastně i bylo těžké, že část rodiny mi říkala, stačí pozitivní myšlení, nech to na Pánu Bohu, jestli ti to nechá rozjet nebo ne. A já si říkám, mám 3 děti, chci tady pro ně být co nejdýl a já chci zpátky svůj šťastný život. Takže postupně hledáním informací a doptáváním se lékařů, těch, kterým jsem věřila, věděla jsem, že jsou v oboru nějaké kapacity, tak dospěla jsem k závěru, jak se vlastně teďka zachovat a že nejlepší cestou jsou ty profilaktické operace. A když jsem se dozvěděla o tom, že jsem vlastně brca 2 pozitivní, tak jsem věděla, že musím jednat okamžitě, že musím jednat hned, protože, jak mi řekl můj pan gynekolog, doktor Werner, není otázka, jestli ta tikající bomba vybuchne, ale kdy. A s tímhle já jsem nemohla chodit spát, takže jsem potřebovala okamžitě hned mít plán a jednotlivý kroky, co kdy budu dělat. Můj gynekolog i vlastně potom lékař, který se mnou konzultoval prsa, mi řekli, máte 3 děti, máte odrozeno, máte odkojeno, u vás asi teda není na co čekat, jestli jste rozhodnutá ty prsa a tu dělohu odevzdat, tak každý den se počítá a je dobrý na to jít hned a neodkládat to. Pro mě, když mě ségra zavolala, že má brca, že je brca 2 pozitivní, tak já vlastně v tu chvíli jsem vůbec nevěděla, co to je, co to znamená, co se děje, protože jsem se s tímhletím termínem nikdy nesetkala. A vlastně moje první reakce byla to tak trošku jako zlehčit a třeba to není zase tak hrozný, zkus ještě jinýho doktora a podobně. A až vlastně postupem času si myslím, jsme to obě dvě začaly přijímat tak, jak to je. Jakmile sestra zjistila, že je pozitivní a dala mi to vědět, tak pro mě to bylo hrozně náročné, protože najednou ta moje ségra měla nějaké ohrožení života, se kterým já jsem vlastně jako nedokázala a ani jsem se nechtěla vyrovnat. Každopádně pan na genetice, pan doktor na genetice nás okamžitě pozval zbytek rodiny na vyšetření, na odběr krve, kde jsme čekali asi nějaký 3 nebo 4 měsíce na to, jestli teda jsme nebo nejsme pozitivní. Byly to asi nejdelší 4 měsíce v mém životě, který jsem zažila a to jsem i čekala na porod. Já jsem tak nějak vlastně v sobě tušila, že jsem brca 2 pozitivní a že ta diagnóza bude pro mě stejná jako pro sestru. Takže já jsem se s tím vlastně vyrovnávala počas toho čekání na ty výsledky a už jsem si rovnou připravovala ten plán, nebo vlastně sledovala jsem, co ségra dělá, jaký vlastně další kroky budou následovat i pro mě, abych měla ten plán hry v úvozovkách jasný. A já musím říct, že my jsme vlastně po celý život žili úplně zdravým, pohodovým životem. Absolvovali jsme všechny preventivní vyšetření, prohlídky, všechno, co jde. A vůbec by nás nenapadlo, že vlastně v sobě máme mutaci toho genu brca dvojky.
A já jsem to vlastně zjistila úplně náhodným genetickým testem, kdy jsme u jedné z dcer testovali ortopedickou vadu a oni testovali taky rodiče, aby se zjistilo, od koho tu ortopedickou vadu má. To znamená, že vyjeli profil tatínka a profil maminky a u maminky se vlastně zjistilo, že je teda BRCA2 pozitivní. Takže já, když jsem se tohle dozvěděla, tak to pro mě bylo, byl to šok. Vůbec mi to nešlo do hlavy, bylo to, jak když jsem v nějakém filmu, úplně jsem byla taková odpojená. A co mě vrátilo zpátky, bylo, když mi manžel, když vlastně panu doktorovi na genetice položil otázku, no a jak moc to je vlastně jako pravděpodobný? A on mu říká, no 86% riziko toho zhoubného nádoru. A to mě tak vrátilo jako sem, a že si říkám tak, a teď to máš černým na bílým, ale teď začneš něco dělat. Takže já jsem vlastně ani neměla čas na to se nějak zhroutit. Vůbec jsem jako, jestli jsem si poplakala chvíli, ale já jsem věděla, že to prostě teď to jdu řešit a že chci co nejdřív být zpátky a že nechci být v nějakým jako kompromisu. Budu to teda mít, ale budu se snažit na to nemyslet a tak. Prostě chci zpátky celý ten šťastný život, který byl a zjišťovala jsem si teda, jak toho dosáhnout. Šla jsem do toho. A součástí toho vlastně bylo i pátrání po tom, jestli když podstoupím mastektomii, jestli si můžu nechat bradavky a dvorce, protože to pro mě bylo fakt symbol ženství. Bylo to pro mě strašně důležitý. A obešla jsem takový kolečko vlastně plastických lékařů a hodně mi z nich řeklo, ne, no my vám to jedině celý vám to prostě seberem, ať tam není jako žádný riziko. A já jsem věděla, že je to pro mě tak důležitý, že se toho nechci zdát celýho. A pak jsem narazila na lékaře, bylo jich víc, který mi říkali, hele, podívejte se, evidence base podle studií je, že to riziko je jiný, oproti 1 až 2% je to jiný, nechat nebo dát pryč, to znamená, že to riziko je minimální, že by se i po ponechání bradavek a dvorců tam mohlo něco udělat a pro mě to bylo prostě jasná zelená, říkám, tak to si chci nechat, je to pro mě důležitý. Každý den v neustálém kontaktu, pořád si píšeme nebo si voláme, teď si spíš nahráváme zprávy v rámci rozporu času. A takže my jsme v tom vlastně jako od začátku byli společně, ať jsou to každý vyšetření, každá operace. Já si pamatuju, když jsem měla vlastně z jedné kvůli operaci prsou z jedné prohlídky, kde mě právě pan doktor řekl, že ty prsa musí vzít celý, včetně těch dvorců. Když jsem se vlastně při čekání na taxika, tak se rozbrečela do telefonu, protože jsem měla pocit, že vlastně mě to vezme všechno a já jsem si strašně chtěla aspoň něco nechat. A ty orgány nejsou tak vidět, jako to ženství, jako pro mě, jako ty bradavky. Takže my jsme vlastně každý krok prožívali spolu. Já mám někdy i pocit, že to, co se dělo té ségře, protože to vlastně bylo nový a bylo to poprvé, takže možná, že jsem to prožívala trošičku víc než u sebe, protože jsi vlastně byla v ohrožení ty a to pro mě bylo náročnější. Já musím říct, že jsem to u tebe měla úplně stejně, že u sebe jsem to brala jako projekt. Tady ty kroky, tady půjdeš, prostě uděláš, ale když jsem viděla, že to máš ty, až to máš podstoupit to samý, jsem viděla, že prostě to je strašný. Nemohla jsem to vydržet a bylo to strašně těžký vidět, že to prostě taky má ta malá ségra, která pro mě pořád bude malá, i když je vlastně dospělá. Takže to bylo určitě těžký a na jednu stranu to bylo úlevný, že jsem věděla, že v tom nejsem sama, i když vím, že to teďka vyzní hrozně, v životě bych nechtěla, kdybych mohla, tak to vezmu zpátky, nechtěla bych, aby ségra to měla. Ale na jednu stranu je to úlevný a na druhou stranu, když pak jako zapojím ten racionální mozek, tak si říkám, a sakra, to je tak strašný, já prostě nechci, aby to měla, radši bych to vzala na sebe. Ale zase je fajn, že taková výhoda v nevýhodě je to, že teďka vlastně, když jednou něco bolí, nebo strach z operace, nebo cokoliv, tak já jsem věděla, že ta ségra přesně ví, co prožívám. Přesně ví, co se ve mně odehrává, že jí to nemusím vlastně jako dokola vysvětlovat, ale že stačilo jenom nástin popsat tu situaci, co se ve mně děje a ona přesně se dokázala do toho vcítit.
No ale kromě těch vážných chvil jsme taky měli spoustu toho černého humoru. Takže my jsme se vlastně velkou částí celého toho procesu i jako prosmáli, protože hlavně ségra, to je mistr sarkazmu. A my jsme si těma vtípkama tak strašně ulevovali a bylo to, strašně jsme to znormalizovali. Ať se dělo, co se dělo, tak to bylo vlastně, jestli to můžu říct, tak to bylo v tom fajn, protože jsme na to byli dvě a uměli jsme si to odlehčit a nikomu jinému bych to asi neprominula, ten černý humor, jako tý ségře, která vlastně věděla, o čem mluvím. Tak těžko asi generalizovat, jestli já můžu mluvit za sebe, tak já z mý osobní zkušenosti profilaktickou mastektomii rozhodně doporučuju, protože pro mě to byla obrovská úleva. Jak říkám, bylo to pro mě tikající bomba. Já jsem věděla, že s tím nechci chodit spát, ani se s tím probouzet a že chci žít plnohodnotný, normální a šťastný život. Kromě toho, že jsem přišla o ten strach, jestli se tam někde něco objeví, protože od té doby, co jsem se dozvěděla, že mám brcu, tak jsem tam měla pocit, že tam mám bulku, že mě tam píchá, že se mi tam určitě něco objevilo. Promačkávala jsem se asi 10krát denně a psala jsem se, že hele, já jsem si tam asi něco našla. A pak, když to měla ona, tak ona říkala, buď v klidu, to jsi mi psala taky, takže to už jsi mi psala dávno, dobře to dopadlo. Takže já jsem věděla, že rozhodně to chci podstoupit a doporučuji to všem. Jednak se zbaví toho strachu, jestli se jim tam něco náhodou neobjeví a jednak získají nádherný, krásný, pevný, mladý prsa. Jo, já bych ji určitě taky doporučila. Mně se strašně ulevilo, spadnul ze mě ten strach a ten největší stres, přesně jestli člověk se pak moc hlídá, moc se prohmatává, moc je na sebe opatrný. Já jsem v tuhle chvíli zhruba 2 týdny po operaci a vlastně se cítím o dost líp už teď, než jsem se cítila předtím. Takže já určitě doporučuju. Já svoje nový prsa naprosto miluju. Jsem za ně strašně vděčná, že medicína je tak daleko, že i vlastně po rekonstrukci prsu jsem si mohla nechat vorce i bradavky, že jsou lékaři, kteří to umí, kteří to udělají správně. A i když vím, že mě čeká doživotní kontrola a různé prohlídky, tak jsem vlastně šťastná, protože musím říct, že můj pocit ženskosti je ještě výš, než kdy byl předtím. Jestli jsem si myslela, že tím, že odezdám prsa, že budu méně žena, tak to tak rozhodně není. Naopak. Já se svýma novýma prsama teprve seznamuju. Jsme ve fázi zamilovanosti aktuálně, ale jak říká ségra, já najednou, když se podívám do zrcadla, tak tam nejsou ty dvě vykojené prsa po dvou dětech, ale jsou tam pěkný, pevný prsa. A byť je to pro mě nový pohled, tak já jsem naprosto spokojená. A počkej, v létě v plavkách. Co bys teďka po těch operacích řekla k diagnóze brca 2? No, já bych řekla to, že diagnóza brca 2 není konec, ale je to jenom nová kapitola. A že ta kapitola, i když není vždycky lehká, může být vlastně strašně fajn. A že ten konec může být dobrý happy end. Co bys řekla ty? Já bych k tomu jenom dodala, že ty chvíle toho zoufalství, toho smutku, toho strachu, že to k tomu patří. A že je to úplně přirozená součást každé diagnózy. Ale ten výsledek nebo ten život po operacích je vlastně možná i lepší a klidnější, než byl před ním. Nebojte se preventivních operací, protože neubere vám to absolutně nic z vaší ženskosti. Vrátí vám to klid a hlavně vaše zdraví.